A já ti budu platit 100 000, že budeš bydlet v Praze měsíčně. Bych do toho prostě, co? Nešel bych. Naopak, lidi s dětma, když potkávám známé, kteří žijou v Praze, co to je za život? Jako žiješ v podstatě, vozíš děcka na kroužky, vozíš děcka do školy, do školky a nakonec skončíš tak, že chtěl jsi chodit za kulturou, chtěl si bydlet v Praze, ale žiješ v nějakém satelitu, skurveném, kde není, nějakém zastraném satelitu, kde není skoro vůbec nic. Hej, tak my jsme vlastně točili kdysi Debilní keci Pražáků. No tak to je... Pamatuješ? Tak to bylo o Pražácích samozřejmě. Já jsem se vlastně přestěhoval do Prahy v 25, ve 40 jsem utekl. 15 let jsem žil v Praze. Takže pojďme se dneska podívat, kde se žije líp, kde se dá rychleji zbohatnout, kde je lepší žít. Co myslíš? Takhle. Já myslím, že za mě je to celkem jasné. Já jako každopádně preferuju menší města a vesnice. A myslím si, že to je téma, které mi v podstatě vyhovuje, protože já jsem s muzikou projel v podstatě celé krásy Čech a Moravy, takže jako byl jsem jako ve spoustě měst a mě to strašně baví. Strašně mě baví jednotlivé města, vesnice, dívat se na ty lidi, pozorovat to. Takže pojďme se o tom pobavit. Já bych začal tím, že vezmeme 2 30leté lidi. 2 30leté lidi a pojďme se pobavit o tom, jestli je pro ně lepší žít na vesnici, nebo je pro ně lepší žít v Praze. Já ti řeknu jednu věc. Jo. Já jsem se přestěhoval do Prahy teda v těch 25. Přestěhoval jsem se tam z Toronto. Z 5milionového města. Z 5milionové vesnice. Právě, pravda. Já jsem neměl ten úplně klasický příběh, že jsem šel z malého města do Prahy, ale já jsem šel prostě z velkoměsta, což bylo to Toronto, 5milionové město a šel jsem do malého města do Prahy. Takže trošku mi to připomíná tvoji hokejovou kariéru. Jo, jako jakže. No tak to bylo, jako, já nevím, týdenní zazáření, ne? A pak už to šlo jenom dolů, ne? Nebylo to tak? Tam nikdy nebyly ambice, možná tak v 7. třídě naposledy. Tam ani šance nebyla. Víš, jak to... No tak výška, tady ty věci samozřejmě. Výška samozřejmě. Ale talent jako nepopřeme, že talent tam talent byl. Jednoznačně, a to ve více věcech, třeba jako podcasty. Jo, tak jako dělal z díru v něčem jiném, to je akorát zestárl za tu dobu trošku. No. Ale ty jenom mládneš, ale... No ale já jsem chtěl říct k tomuhle tomu, jakože jsem chtěl říct, že bych se chtěl opravdu Čeňka zastat, protože jako nekončí připomínky o tom, že Čeněk strašně zestárl. Ale já si myslím, že zásadní problém je v tom, a vidím to i u sebe. Vy všichni vidíte, že zestárl Čeněk, ale nevidíte to, že vy jste taky zestárli. Že už vám není 15, ale je vám třeba 30 nebo 35. Stárnete úplně stejně jak Čeněk. Čeněk nebere žádný Ozempik, sportuje, dodržuje zdravý životní styl a je to sympatiák. Pojďme se vrátit, jako myslím si, že jsme ten díl nezačali vůbec špatně, protože pojďme se teda vrátit k tomu, když je někomu 30, tak jaký je to rozdíl, jestli žít ve městě nebo na vesnici. Takže jak ty jsi vnímal, ty to teď můžeš nejlépe posoudit, jak ty jsi vlastně vnímal ten život v Praze, řekni, co v té Praze bylo lepší pro 30 let, z pohledu 30letého člověka, což už je teda pro tebe nějaká doba, tak co bys dneska zpětně ocenil na životě v Praze? Já myslím, že, víš co, já jsem šel do Prahy s tím v 25 a řekl jsem si v hlavě, protože tam chodí strašně moc lidí, jako co mají ambice, protože jsou ochotní riskovat, jdou do nového prostředí a tak dále. Tak já jsem tam šel s tím v 25, jsem se přestěhoval z Toronto, v Torontu jsem chodil na hereckou školu, tam, kde chodil Jim Carrey, úplně do stejné jsem si našel, a že já bych mohl udělat kariéru. Možná, kdybys tam zůstalo trošku jako díl, kdo ví, jak to mohlo dopadnout. Tak a já jsem přišel do Prahy s tím, že udělám kariéru v televizi nějakou, nevím, prostě chtěl jsem jít někde do televize, stříhat cokoliv, jako bavili mě multimédia. Ale a říkal jsem si, do 5 let, pokud se prostě neprofláknu, neudělám díru, nějak jako v tom nebudu známý, tak se vracím. A víš, co je halus, že když mi bylo 30, slavil jsem 30, tak vlastně poprvé se objevily naše videa, co jsme, myslím, s Erikem natočili, ty Debilní keci Pražáků. Až ve 30 letech? Ve 30 letech, jenže spousta lidí si myslelo v těch 30, že mi je třeba 22, protože ostatní youtubeři měli 15 a tak, a tenkrát jsem vypadal mladý, až teď. A ty, když měl tu dvojku s Erikem, tak zas Erikovi říkali, že vypadá staře, to ne. On taky asi vypadal mladě, že? Takže tak on je o 4, myslím, že mladší ještě, takže on vypadá furt mladě. No, takže to. A já jsem tam šel s tím, že nějaké ambice prosadit se. Já myslím, že to dělá velká většina lidí. I jako z okolí lidi přišli do Prahy, že zbohatnou, udělají tam nějakou díru. A podle mě ty velké města vcucávají tady ty ambiciozní lidi. A ty, když odešel z té Prahy, tak to je ta doba, kdy ty začal dělat Stevarda? Tam to bylo... Ano, já jsem nejdříve přišel do Prahy z Toronto, začal jsem učit na jazykovce, rok jsem učil angličtinu,
pak jsem mezi tím mě přestalo bavit, málo peněz a tak dále. Chtěl jsem jít dělat, jsem si říkal, to ještě jsem nedělal třeba stevarda, tak jsem jako různě střílel ty práce, podal jsem si nějaké přihlášky vzájemně. Pak jsem dělal 4 roky stevarda a zůstal v té letecké firmě, kde jsem pak se přesunul postupně přes sales na marketing, kde jsem tam začal stříhat videa a pak jsem se osamostatnil tady s tím. Takže vozil z Jay-Zho, Dalajlámu a potom Beyoncé a potom se na to vykašlal a vrhli jste se, to začínal v té době stream, ne? Vy jste nějak začínali jenom on už byl YouTube a tak chvilku jsme byli na streamu samozřejmě a takže jsme to nějak jako takhle prostřelili. Dal jsem výpověď v práci, skočil jsem v práci v těch 30 přesně. Aha. A kdy poprvé s náma udělali rozhovor prostě do Primy, myslím, že na nějaký jako, že se to vystřelilo, začalo se to virálně šířit brutálně a to bylo jako, ale že jak to zajímavé, jak se to vesmír to nějak jako spojil, protože já jsem fakt byl rozhodnutý, že když do 30 ne, tak se vrátím prostě na Moravu, ale tak jsem tam zůstalo 15. A tak ty jsi takový zásadový, já myslím, že kdyby se to nepovedlo, tak prostě jsem měl takový měl jsem to v hlavě, říkal jsem si do 30 a tak to. Takže já jsem si navíc zvykl, že to je taková jako tvoje běžná vlastnost, někteří se tomu už jako usmívají tady v těch podcastech, že ty, když se ti něco nepodaří rychle, tak se na to vykašleš. No, tak když mě zajímají exponenciální věci jenom. Jo? Kde ale je to teda smekám, to zase musím říct. To se mi strašně líbilo, to je pěkné, jak v těch komentářích někdo napsal, co to je za týpka, co to tady mele nebo něco. Ty a pod tím napsal Borec, jako sorry, ale to je jeden z lidí, kteří to na YouTube prostě prostřelili úplně nejdál ve dvojce ještě s tím druhým, co tam není a teď to mělo lajků a strašně se mi líbilo, že jako když někdo zahejtí, tak my máme hejty rádi, že jako to je čočka prostě. Ale právě máme problém s tím, že teďka od té doby, co jsme udělali tu čočku, tak čekáme ty blbé komentáře a oni moc nepřichází, takže jako polepšete se. Ale ne, tak jako já myslím, že tak jak to ten věk jsme vlastně zhrnuli a pak ještě, co mě strašně překvapilo, že když jsme dělali ten díl o AI, tak teď z toho vyšlo takové reelsko, kde ty mluvíš o tom, jak jsi přišel do toho servisu, borci nevěděli, co s tím autem je a AI to vyřešilo. A tam je snad, já nevím, 10 komentářů lidí, kteří tomu vůbec nevěří. Ale mně se stalo to samé, to jsme z toho dílu vystřihli, ale mně se stalo to samé s těma solárama, kterým jsem vůbec nerozuměl. Vyfotil jsem to ChatGPT a ono to prostě všechno vyřešilo, nemusel jsem nikoho zvát. Jo? A jako nechápu, že zrovna tohleto, takže jde vidět, že to AI lidi ještě vůbec neumí používat, protože vůbec neví, že AI je takovéhle věci schopné. Jo? Takže to mě překvapilo, takže to je jako k sérii čočka, asi nic víc nemáme, tak to je zatím. Takže k té Praze, jo? Takže, a dobře, ještě chci ale říct jako k sérii čočka. Jo? K sérii čočka máme, to je taková antičočka, jo? Ale že jsme hypersympatičtí. Wow. Ty vole, no to ty máš, jsi udělal nový účet, ne? Nějaký a píšeš si tyhle komenty. Nebylo to z mého soukromého účtu, někdo to napsal, děkujeme a to nás potěšilo. Tak zpátky k té Praze, jo? My samozřejmě během dílu ještě probereme, kde je lepší investovat a tak dále, ale kde se více nemovitosti zhodnocují, to je přes tebe, ale můj důvod, proč... Týpek ve 25 přišel, dejme tomu v 25 přišel do Prahy, říkal, máme na plus minus, možná trošku později, dám tomu 5 let a prostě chci se prosadit a protože se chci prosadit, musím být v Praze. Tobě přálo štěstí a určitě i šikovnost, byli jste v té době strašně šikovní. A pořád jste strašně šikovní, i když už starší, ale dobře, potkal se vlastně někde jste se spotkal s Erikem, to nebudeme úplně do detailu rozebírat, ale tobě se to podařilo, potom tam byly večírky, pokry, měli jste Viral House, takže ty jsi v podstatě vystoupal na výšiny. Jsi jeden z těch, co odešli do Prahy, že se tam prosadí a prosadili se. No, vycucal jsem tu Prahu, co vyždímal, vytěžili a šel pryč, ale ještě jsem chtěl říct, jo, já vlastně do 20 let jsem z malého města, Příbor, 7 000 obyvatel. Brutálně mi to bylo malé, já jsem byl úplně nešťastný potom, jakože, víš jak, chceš poznávat nový svět a ty si pořád na tom Gimplu, já jsem úplně... Jako mě musím říct, že jako nám tady z Kopřivnice všem ten Příbor přijde, já to nechápu, to je stejné. Jak tam mohl být. To je úplně jedno, to je dochozí vzdálenost. Ale protože my jsme samozřejmě jezdili ale na diskotéky si mohl tady jet jako Příbor Nový či do okolí, že nějakých, ale bylo ti to malé. Samozřejmě si chtěl svět, tak pak Vysoká v Olomouci nějakou dobu, pak jsem bydlel chvíli v Dublinu, v Torontu, v nějakých menších městech v Anglii, kde ještě, nevím. No to je jedno. Neúspěšný student vysoké školy, který to dneska všechno zhrne pod to, že je světák v podstatě. Přesně tak, že. No takže přijdeš do Prahy, jo, a co, tak jako chceš se tam prosadit. Podle mě ta Praha ti nabízí strašné možnosti v těch 30, 25.
nabízí ti v party, prostě neomezené množství, cokoliv, co chceš dělat, tak můžeš dělat, můžeš jezdit prostě na party, projíždět všechny, co tam jsou v centru a tak dále. Kvalitní kokain za dostupnou cenu. To tenkrát asi... Tak dneska že jo, to, jako, no, to žije tím, to je až zarážející, to je mimochodem taky, jak se to z těch, to zase jako pozoruje, že jak se to z těch velkoměst, z Prahy, z Brna začíná tady ten nešvar jako přesouvat zase teďka tady zpět na ty menší města. Jo, že mně to přišlo, že to začalo na menších městech, dostalo se do Prahy a se to vrací. A to byl amfetamin, ale ne? Jako to... Peří, ne? ale no tak jako dobře, tak můžeš, je ti 25, 30, tak paříš, máš neomezené možnosti paření. Takže v té době, když nemáš děcka, tak se potkáváš s lidma, máš fakt jako, to je neuvěřitelné, co tam jako oproti malým městům máš ten jako výběr těch různých druhů zábavy, cokoliv tě baví, tak tam je. Jo? Takže když je ti 30, tak můžeš dělat absolutně cokoliv. V době, kdy ty se takhle šel do Prahy, v podstatě kolem toho 25. roku, tak já jsem dostudoval v Olomouci. Mně to trošku trvalo, já jsem těch škol studoval víc a nakonec jsem tam byl 8 let, jo, ale v podstatě tím pádem jsem končil zhruba někdy kolem 25. 26. roku a už jsem v té době měl rozjetou softwarovou firmu. A dávalo by to smysl, spoustě lidí by to dávalo smysl, prostě prorazím svět, půjdu do Prahy. Jo, a já jsem se vydal úplně opačným směrem. Já jsem vlastně pořád tak trošku v hlavě uvažoval, mám jít do té Prahy, mám udělat tu díru do toho světa, ale měl jsem tady kapelu, takže to mě prostě bavilo, bavil mě tady ten život a nakonec mám pocit, že to bylo možná lepší, než kdybych do té Prahy odjel, protože tady to hodně fungovalo na kontaktech. Jo? Za mě jako veškerý biznis, ty příručky, jak se stát brzo milionářem a tak dále, podle mě jsou nejdůležitější kontakty. Jo? Protože když umíš vyčerpat ty sociální kontakty, které máš, tak to má obrovskou výhodu. A tady na těch malých městech se dostaneš k věcem. Já jsem se třeba dostal ke spoustě pozemků, ke kterým bych se vůbec v té době v Praze, protože tam byly velryby, vlčáci, úplně jako úplně jiné kategorie, tak tam bych se k tomu nedostal. Tady jsem vlastně v Praze bys nesehnal kvalitního programátora, protože tam je obrovská fluktuace. Ale já jsem musel v té době vybírat z programátorů, kteří nechtěli do Prahy, protože kdyby chtěli do Prahy, tak je samozřejmě přeplatí. To znamená, to byli lidi, kteří už tu třeba měli, pomalinko zakládali rodiny, nebo z nějakého důvodu nechtěli do Prahy. A to byla zase pro mě obrovská příležitost, protože tady ti lidi věděli, jaké jsou ty platy v Praze. Ale věděli, že když nechtějí být v Praze, a v té době až tak nebyly rozšířené home office, tak věděli, že ty podmínky, které jim třeba my nabízíme ve firmě, nejsou vůbec špatné. Jo, takže zase já jsem spíš využíval výhod toho maloměsta a ekonomicky jsem to zhodnocoval. Jo, ale samozřejmě, možná kdybych byl v Praze, tak se by podaří něco velkého, ale asi by se mi pravděpodobně nepodařilo, protože řekněme si to rovnou. Jo, jako my se bavíme o ekonomice, o penězích, kde se třeba dá víc vydělat, se určitě budeme bavit, jo, ale je tohleto bohatství, je tohleto jako to jediné bohatství, jo, protože když ti je 30 let, je tohleto jediné bohatství, ty peníze, které dostaneš ve firmě, jezdíš tam metrem, vracíš se jako velkou zácpou, říkáš si, to si mi ty sám říkal, ty jsi říkal, dobré, do těch 30 let to bylo super, užili jste si spousta srandy, natáčení, byli jste známí, každý, kdo vás potkal, vás poznal, jako byli jste fakt jako superhero. Já jsem byl až po 30. Do 30 jasně, no. Po 30, jo, ale potom, když jsme se bavili, tak říkal, že pak jsem tam jako začal žít takový jako rodinný život a najednou jsem zjistil, že sice všichni ti kámoši, všichni bydlíme v Praze, ale bydlíme tak daleko od sebe, že ten sociální kontakt, někde se potkat na pivo je pro nás daleko komplikovanější, než když se vrátím zpátky do Příbora. No, je to tak, jako jo, protože, jak říkám, když jsme byli mladí, všichni svobodní, tak většinou to bylo tak, že každý sice ten kámoš bydlel v jiné části Prahy, že to ani nebylo třeba v jedné čtvrti, ale jediné tak bylo vždycky někde se potkal až na Můstku nebo někde v centru a jde se někde pařit, jo. A každý jak byl, tak každý to měl třeba 15-20 minut z domu, přijel tam jsme se potkali, zapařili, ej chuchu, a co, ráno jedeš domů a pak se zase vidíš někdy, jako, jo, mezi tím chodíš do práce a tak dále. Ale potom, ano, samozřejmě přišlo období, kdy měli ty děti, samozřejmě všichni. A najednou, co, jako s dětskem jet za kámošem někde, kde to je normálně to 20 minut autem, ale když jedeš přes zácpu, tak je to 40 nebo 50 minut. S dětskama tam zpátky, to je absolutně, tak já jsem zjistil, že potom, když jsme začali mít ty děcka, tak jsem se s těma lidma úplně
se prakticky omezily ty kontakty, protože předtím jsme chodili, já nevím, do sauny tam, všude různě možně společně, ale s těma dětskama se to strašně zvrtlo v té Praze. A ještě se vrátím k té práci, jo? Jak říkáš, co je bohatství, ještě se vrátím, jak jsem jezdil na letiště z Karlína, jsem jezdil na letiště každý den, ještě než když jsem dělal toho stevarda a potom v tom ofisu na letišti, tak pro mě to bylo hodinu, jsem musel jet, buď metrem, kde jsem vlastně jel z Karlína s 2 přestupama, trvalo mi to hodinu, door to door, od dveří ke dveřím. Potom, když jsem vzal auto, sedl do auta a dojel tam taky hodinu, to znamená 2 hodiny denně, v autě jsem ztratil, to je 10 hodin týdně, 40 hodin, já nevím, měsíčně, kdy sedíš v zácpách. A to je věc, kterou musíš započítat ekonomicky do toho tvého propočtu, jo? Protože ono, jestliže sedíš 40 hodin týdně nebo měsíčně, říkal jsi, jak ti to nakonec vycházelo? No, myslím, že 40 měsíčně. 40 měsíčně, to je v podstatě jeden pracovní týden. To je 400, nebo 500 ročně skoro. 480, no. Ale to je... Takže tohle je taky věc, kterou musíš ekonomicky zohlednit. Jo? A má to nějaké dopady na zdraví, jo? Protože jako sedět v tom autě taky není žádná hitparáda. Tvůj volný čas má nějakou hodnotu. Jo? Ta hodnota volného času pro mě teď aktuálně prostě přijde, že volný čas je úplně to nejcennější, co člověk vlastně má. Jo? Když ti potom začneš trošku stárnout. Takže mám pocit, že to vždycky zatím probíhá tak. Na druhou stranu, jo? Dobře, říkáš, jak to v té Praze je hrozné, jak jsou tam zácpy, tady všechny tyhle ty věci, ale pro mladého člověka, který žije třeba v Příboře nebo v Kopřivnici, jo, dejme tomu člověk 25 let, tady reálně nemáš kam zajít. Reálně tady strašně špatně narazíš na nějakého partnera, protože... Jako partnera, jako koho myslíš? Jako životního partnera, protože už to tady jako většinou, je to malý okruh lidí, musíš někam jezdit, jo? Jakože jako spousta lidí je tady fakt, potkávám mladé lidi, kteří třeba nejsou schopni se najít partnera, bavíme se, ale oni pořád zůstávají tady. Podle mě, kdyby odjeli někam do velkého města, jo, Praha, Brno, Ostrava, a tady přesně, jak ty jsi to říkal, jo, to myslím si, že tady v té fázi toho kolem toho 25. roku, když lidi dostudují, nebo oni už většinou studují v těch větších městech, tak pak by jako stálo za to, aby si to vyzkoušeli. Na pár let tam žít. Protože tady v tom Viz barber, ke kterému chodím. Jo? Barber, ke kterému chodím, je takový, taky už jako žil skoro všude, hodně dlouhou dobu žil v Kopřivnici a teď si otevřel druhý barber v Brně. Jo? Přesunul se do Brna, potkal jsem ho měsíc po tom, co se přesunul do Brna, takže teď má vlastně barber v Kopru v Brně a žije v Brně. A říkal, mladý bezdětný člověk, je mu kolem 30 let, říkal, já jsem šťastný, to Brno mi nabízí prostě tolik příležitostí, tak Kopřivnice, tady byl jeden bar, kam jsem mohl zajít, jo, ještě jsem se musel nějak normálně oblíknout, přitom on se jako rád oblíká tak extravagantně a musel jsem se ještě nějak rozumně oblíknout, ať nedostanu přes držku a je to prostě takové jako pro něho, to tady bylo nekomfortní, jo, takže přesunul se, žije s přítelkyní šťastný život v Brně a je z toho nadšený, ale jsou bezdětní. Naopak lidi s dětma, když potkávám známé, kteří žijou v Praze, co to je za život? Jako žiješ v podstatě, vozíš děcka na kroužky, vozíš děcka do školy, do školky a nakonec skončíš tak, že chtěl chodit za kulturou, chtěl si bydlet v Praze, ale žiješ v nějakém satelitu, skurveném, kde není... nějakém zasraném satelitu, kde není skoro vůbec nic. Jo, nemáš tam možná tak jako jeden malý obchod a jedna kavárna, ale z toho satelitu za vším musíš výjíždět a ty nemáš čas výjíždět, protože ty si rád, že se stihneš vůbec jako dostat večer zbytý z té práce do toho satelitu a nakonec zjistíš, že teda žiješ v Praze, ale vlastně ty benefity Prahy vůbec nevyužíváš. Ano, to je přesně ono, jenže ty říkáš, že ale to už je druhý typ lidí tady tohle. To jsou, my jsme se bavili o lidech v Praze, ale pak jsou ti lidi, co chtějí utéct z Prahy, utečou z Prahy, protože chtějí mít ten prostor, chtějí si ten domeček postavit. Mimochodem jsem se díval ve Středočeském kraji, 56% bydlení jsou rodinné domy. To znamená, že opravdu ti lidi jako z té Prahy se stěhují do těch rodinných domů, protože jim ta Praha jim přijde, že budou platit strašně moc velký nájem za někde na Žižkově za malý byt, tak jdou tam. Jenže pak se dostávají do té druhé fáze s těma dětskama. Jednak takhle se nerozhodli jenom oni, ale rozhodli se všichni v okolí v tom Středočeském kraji na těch dálnicích, takže ráno si v zácpě tu hodinu tam jedeš, nebo já nevím kolik přesně, jedeš a chceš využívat teda ty možnosti Prahy, co se týče té pracovní nabídky těch větších peněz, ale chceš si zároveň užívat to, ale potom co, tak jako si na nějaké té vesnici satelitu, je rozdíl, pokud si v nějakém malém městečku, kterou má tu infrastrukturu jako Říčany a podobně, jo? Takže to už je zase, kde žiješ v tom malém městečku, jako, tak to je něco jiného, ale
podle mě to je brutální, jako že... Jako na Říčany jsem vysazený, protože samozřejmě tam je takové pěkné přírodní koupaliště, je tam, několikrát jsem tam projížděl na kole. Ale na Říčany jsem vysazený z toho důvodu, že pravidelně vítězí... nejlepší místo k životu. Nejlepší místo k životu. Vždycky tam máš jako buď Říčany nebo Hradec. A když se podíváš na cokoliv severní Čechy nebo severní Morava, tak to tady vypadá, že ještě lozíme po stromech. Jo? To jsou prostě hodnocení jak svině. Tam se zohledňuje zdravotní péče, dostupnost vzdělání, dostupnost práce, bla. Jo, ale kdo z nich tady někdy viděl Štramberg, jak je krásný, jo? Kdo to tady viděl Beskydy, kopce, všecko. Jako to je, já nevím, co za kretény dělá ty žebříčky, ale tuty, jako vole, nějaký Pepík to dělá. Já bych to moc neproflakoval, ještě se nám tady začnou lidi stěhovat. Je to pravda, to mi říkal kamarád, když se ti někde líbí, a hlavně nedávej hodnocení, protože příště tam jako bude strašně moc lidí. No. Jako přesně teďka tady byli dávno kámoši z Prahy, a tak jsem je vzal na Štramberg, na tady ty hezké místa, jako kde ještě na Ondřejník a takové prostě Friedland do nějakých různých, a ti jako čuměli, oni říkali, my jsme mysleli, jako, že tady to jako, ale ta kvalita té gastronomie a to, jak to máte hezké, fakt byli překvapení, jako z toho, že to, tak to bych jako moc nechtěl tady. To přeskočme vlastně, my jsme rádi, že ty žebříčky dopadají tak, jak dopadají. Ano. Ale takhle, ono ty lidské příběhy vždycky jako nejsou úplně jednoduché. Jo? Já jsem třeba potom ve fázi, kdy jsme měli vlastně první dítě, tak jsem uvažoval o tom, že se do té Prahy přesunu. Jo? Byl v květnu nějaký ten svátek, my jsme dojeli do Prahy. Bylo vedro, nebylo to jako dneska, už jsou běžně 36-37 stupňů, tak tenkrát bylo třeba 28. Jo? Je to už, já nevím, je to už třeba 12 let zpátky, Matimu mohlo být 6 let. Dojeli jsme do té Prahy, byl takový ten jako květnový den, kdy tím, že byl svátek, jako Praha byla úplně plná. My jsme byli do zoo a tam byl v té době snad největší, pak jsem zpětně viděl, že tam byla jako největší návštěvnost lidí v zoo, tam za ten den bylo, nevím přesně, ale bylo tam třeba 30 000 lidí. To bylo brutální, tam si jako neměl kde sednout, nemohl si nic koupit, jako všude prostě mrtě lidí s dětma. My jsme úplně potom někde tam u toho a pak jsme si tam jako někde sedli v nějakém parku a byli jsme úplně hotoví a že nám říká, no tak do Prahy jako rozhodně ne. Jo, já jsem tam jako vzal, že to tam bude super, že pak tam koupím nějaký byt a rozjedu to v té Praze a jako vůbec to prostě neprošlo a ani já sám už jsem nechtěl. Jo, jako fakt. Jako kvůli jedné zoo, jo? Kvůli jedné zoo, jako to byl tak negativní zážitek. Ale ještě podle mě je strašně důležité, v které části té Prahy jako bydlí, že jo? Protože spousta lidí třeba mimo Prahu má jako názor takový jako celkovou obecný na Prahu, ale pak jsou strašné rozdíly mezi těmi čtvrťmi. Tak řekni mi 3 nejlepší místa, kde bys chtěl bydlet v Praze. Já bych bydlel jenom na jedno, všechno ostatní pro mě... Václavské náměstí? Na Václavské? Ne, pro mě nejlepší je Bubeneč prostě. To je absolutně v Praze nejlepší místo na bydlení a jinde bych nebydlel. A jako, že... Co Vinohrady? Ne, tam bych nebydlel. To se mi nějak moc neto. Mně se líbí strašně Bubeneč. Staré město? V tom. Tam je hezké se projít, ale bydlet bych tam nechtěl asi. Nebo každý má samozřejmě jiné preference. Tak to je kousek tam, ale Bubeneč je nejlepší strategicky, si myslím, jo? Hračanská. Jednak to máš dole na Letnou, strašný kousek, že 10 minut jdeš z domu, krásné výhledy na panoráma pražské. Na druhou stranu jdeš do Stromovky, máš nádherný park, jako to spousta lidí, kdo nebyl ve Stromovce z mimo Prahy, ani nezná ty nádherné místa. Jo. Tam jsem prochodil, když se narodil ještě malý Bitcoin v kočárku, jsem tam prochodil hodiny, jo, tam fakt je to nádhera. Jo. Takže, moje nejoblíbenější místo z Prahy je u Veverku. U Veverky. U Veverky, jo, na Plzeň. No. Na Plzeň, nejlepší Plzeň. A to je prostě, já mám rád pivo. Jo? Jako mám rád pivo a neměl bych ho pít, protože pivo dělá hezká těla. A já miluju Plzeň, miluju dobře natočenou Plzeň. A to bylo neskutečné, jak dlouhou dobu se nikde jinde netočila dobře Plzeň, jenom v Praze. Tady to prostě stálo všude za veliš prdel a jenom v té Praze to jako bylo fantastické. Tak to je další benefit Prahy. Tenkrát jako, teď už se to možná to, jo, ale ty Plzně byly jako fakt dobré. Olomouc je už dneska jako moje nejzamilovanější město v České republice, Olomouc. Jako pro mě taky, protože jsem taky tam, Olomouc? No, protože jsem tam strávil já jsem tam bydlel v 8. 9. třídě, ve 14. v 15. jsem tam hrál hokej, pak jsem se tam vrátil na výšku, takže já jsem tam prožil docela jako hezké období. Za mě jedno z nejkrásnějších měst, dobrá velikost, jako Olomouc, ale mám problém s tím, že tam nejsou hory. Já prostě, musíš do Jeseníku, no to je daleko, to je štreka, to je hovno úplně. No, jasné, ale stejný problém jsem měl v té Praze. My máme rádi jako hory, s Lenkou chodit na hory a musíš jít do Krkonoš. Za mě Krkonoše jsou v Česku jako jednička, co se týče nádherných hor, 2 jsou Beskydy. Ale Beskydy mám teďka 15 minut a ty jsou jako naprostá pecka, jo. Takže
Takže když si vemeš ty benefit, bydlíš jako v nádherném městě Praze, vyděláváš, ale musíš jezdit prostě někde hodinu jako do hor, hezkých, to je na hovno. Tady, to máš za 15 minut z domu, můžeš každý den chodit na nějaké krásné výšlapy, takže to je taky jeden z benefitů, jako Olomouc má problém, ten tam má kopeček jediný. Kdyby Olomouc byla u Beskyt, tak to je prostě jedno z nejlepších měst na světě. A nebo u Jeseníku, já bych jako na Jeseníky taky nedal dopustit. Jeseníky taky, ale to je prostě úplně mimo, no. Takže tyhle benefity samozřejmě, dobře, a potom se teda ti narodí děcka, jo? A začínáš mít druhý jako veliký problém, tím pádem jednak ztrácíš ty sociální kontakty, co jsi měl, najednou potom samozřejmě bydlíš tam. Získáváš nové, jo? Tam se potom budují ty dlouhodobá přátelství s rodiči, dětí, s nimiž jako tvé dítě chodí do školky. To zažívám teď, samozřejmě, ale v Praze je problém. Teď na stará kolena, no, ty zažíváš. No, v Praze je problém, to zažívám u svých kamarádů, tak oni nemají to hlídání a obrovský benefit, jako pro tebe, který se taky nepromítne do těch vyšších platů, protože ty máš sice větší plat, ale mám kámoše, co dávají 2 děti do nějakých soukromých školek, jednoho za 20 000, že tam učí angličtinu. Tady mám školku za 500, úplně perfektní učitelky, parádní jako prostředí. Takže... Ta atmosféra toho vzdělání je tady dobrá, protože tam je to hodně jako orientované. Víš co, mně se strašně líbilo, slyšel jsem o borcovi, který říkal, se ho ptali, jako byl v dobré pozici biznisové, oni se ho ptali, proč to své děcko nedáš na tu výběrovou školu. On říkal, jako víš, ono v životě jako potká i cigány a potká tady prostě ty nízkopříjmové skupiny a já si myslím, že jako takhle to jako selektovat vůbec nedává smysl, že je potřeba, aby se s tím jako naučili žít. To jsem ti říkal já, to je od mého kamaráda. Ale nechci říkat, že on je v takové vypjaté pozici, že? Tak vysoké, ale jo, přesně mi to říkal, no to já chci, ať zažije prostě, jak je to s těma dětma z dětských domovů a to a prostě život je pestrý, jsou lidi takový, makový, tak ať to vidí od malička, jak to, a ne, že se bude selektovat jako v té jedné skupině nejbohatších a pak bude mít úplně zkreslený jako názor na život. K tomu mám jako výbornou historku, protože byli jsme taková jako dvojka s Kontym, já vím, že nemám říkat s Kontym, protože ho nikdo nezná, ale můj dobrý kamarád Konty má syna Adama a ten je stejně starý, jak můj syn Matěj. Oni se potkali a ten Adam mu říká, a Matěj tady ze Severní Moravy chodí na box, jako je připravený, že tady ten region je trošku drsnější. A ten Adam mu říká, my jsme byli, s mojím kámošem jsme byli na skateovém hřišti, jo. A přišel borec a on byl úplně jako brutálně agresivní. On takhle šťouchl toho mýho kámoše. Jo, Matěj se na to díval, říkal, co je, ty vole, co to znamená jako brutálně šťouchl, já bych ti ukázal u nás, jak to vypadá, když je nějaký problém. Jo, že to jsou prostě dva úplně jiné světy, jako Pražáci, když přijedou, a já jsem se narodil jsem se v Gottwaldově, v dnešním Zlíně, nebo ve Zlíně, Gottwaldově Zlíně, a potom jsem jezdil za holkama, které měly koleje jako v Ostravě, víš, jakože, co vlastně byli tam od nás, tak šli studovat do Ostravy a párkrát jsem byl u nich na koleji a vždycky, když jsme někam šli, tak mi tak všichni říkali, víš, jako hlavně se tady na nikoho moc nedívej, nebo jako nikoho tady jako moc neoslovuj, tady to jako funguje malinko jinak, jo, a je to úplně jiný region, jo, tam u nás dá se říct trošku na jihu, nebo na jihu toho Valašska, tak tam je to takové, že když přijdeš, tak se začneš bavit jako s neznámýma lidma, jo, tady začít se bavit s neznámýma lidma je jako výzva k boji. Je trošku výzva, může to dopadnout všelijak, jo. No. Takže samozřejmě děti, když se ti narodí v té Praze, to podle mě celou tu ekonomiku jako strašně mění. Jo? Jednak, jak jsem říkal, ty školky, strašně drahé, ale my jsme taky jako ještě, když se narodil malý, tak my jsme vůbec nepočítali, že bychom se jako vrátili zpátky jako tady k nám na Moravu, ale to až potom se tak nějak, ještě vlastně ten byl covid, my jsme to střídali a tak dále a pak jsme si vyhodnotili, že to hlídání a furt nějaké chůvy, když chceš někam jít a další věc. Další věc je to, že v té Praze lidi strašně moc pracují, moc to nechápu. Tam byl strašný problém potom s kámošema se nějak jako domluvit. Potom už to bylo tak, kdy zajde na pivo a oni mi řeknou, jo, teďka za 3 týdny nebo za měsíc a půl, ve čtvrtek 7 večer budu mít 2 hodiny čas, tak můžeme. Jo. Takže tady... Ale není to právě proto, že oni začínají pracovat taky trošku později, než my tady normálně jako slušní lidi na Severní Moravě. Mně to je jedno, ale mně přijde, že jsou jako tam strašně moc jako posadlí prací a tam byl strašný problém pro mě najít nějakého parťáka, kdo by si ráno se mnou začal na tenis,
na pickleball, Protože jsou orientovaní na statusově. hory. Já ti to přesně řeknu, jak to je. Jo? Jako, že to je úplně za mě je to zvrácené. Zase budu mluvit o svém bývalém spolubydlícím z kolejí, který teďka jako je ve vysoké pozici v Brně. Jo? Tak oni třeba chodí na oběd a 3 kluci se tam fotí, vole, že mají všichni hodinky, ne Rolexy, ale ještě nad Rolexama APčka, jo? Že si všichni koupili APčka, nějaké hodinky. Jo? To jsou hodinky za jako strašný balík peněz, oni jako, mají takové to, a on mi řekne třeba, já bych se nebavil s někým, kdo nosí falešné hodinky. Jo? A já jsem strašně rád, že zavedli mobily, protože od té doby, co zavedli mobily, já jsem mohl sundat ty primky, co mi dával taťka, už jsem jako nikdy nemusel jako dát na ruku, takže hodinky prostě nenosím, ale oni jsou posedlí luxusem a tady u nás to nemáš. Jo? Oni když ty kabelky Hermé a Gucci a tak a já říkám, ale já to jako nemůžu ženě koupit takovou kabelku, protože u nás takové kabelky mají úplně všichni. Ale samozřejmě z Turecka, že? Takže tady, kdyby s tím přišel, tak všichni řeknou, jo, jasné, tak zase přijel z Antálie, že? Je to tak, no. Status samozřejmě je taky nový, ale mě prostě pořád ještě pálí ta jejich pracovitost. Jako já chci někomu v 10 ráno prostě napsat, jdeš na hory, jdeš na to, proto jsme si vytvořili skupinu na WhatsAppu Vyšlapy nepracujících a tam kdykoliv přes den někdo napíše, nejdete někdo na hory za 15 minut nebo za půl hodiny půjdem, no tak vždycky se někdo chytne, skoro každý den. Jako tady mám problém, spíš musím jako ty lidi skoro každý den odmítat někdo, kdo chce se mnou zajít na tenis, na box, já nevím, na cokoliv, zahrát si něco na hory. Tak včera jsem musel 2 lidi odmítnout, protože jsem se připravoval tady, jsem potřeboval chvilku, že si... Jako zajímavé, že dřív ti takhle psávali holky a dneska už jenom kluci. No, tak kluci, tak teďka se věnuju hodně sportu a tak, jako, ale že tam v té Praze to bylo strašně složité. Jediný, musím říct, jediný, kdo se držel, tak to byl Ujfa, Tomáš Ujfaluši, se kterým jsem chodil na box dopoledne, to byl jediný, který se urval. Pracant. No ale on jako hodně samozřejmě pracuje a teďka dělá skauta nebo něco, ale tenkrát měl čas a chodili jsme spolu tady v Praze, teda tady na Moravě, když jsem se vrátil zpátky, tak je to lepší v tom, že neustále ten jako sociální kontakt, že lidi prostě si tady udělají čas, mi přijde. Já mám taky pocit, že lidi kolem tebe prostě opouští ty své pracovní pozice a úplně se to tady začíná hroutit, jako, jestli bychom tě zase neměli vyexpedovat. Ale víš, co je zajímavé, já jsem jel... Jak jsem říkal, já jsem hodně hrával, já jsem fakt určitě hrál v každém kraji, myslím si, že jsem hrál i v každém okrese, jsem měl koncert, protože já jsem hrával od 14 let, jo, různé žánry, takže jsem jezdil po koncertech a mě fascinuje duše těch jednotlivých měst, jo, jakože úplně, jak je to takové jako různé v každém místě té České republiky. Třeba jenom jako Kopřivnice versus Nový Jičín, jo. Kopřivnice sprostá, zaplivaná, dělnická, drsná a jedeš do Nového Jičína a tam ti lidi jsou na tu kulturu daleko víc jako kultivovanější. Je to dané tím, že tady za tím průmyslem se to prostě seběhlo, jo, seběhly se nějaké vrstvy, ten Nový Jičín je zase nějaké město, které má historii. Úplně mě fascinují třeba jako příběhy, co tady jenom slyším, jo, tady máš nahoře Prajská kolem Hlučína, což vlastně byla německá enkláva, oni za války normálně šli do Wehrmachtu, pak když se vrátili, tak z nějakého důvodu v té Prajsce to neodsunovali a oni potom brali normálně důchody a lidi jim záviděli, protože brali důchody vlastně z Německa, a nebo celé ty Sudety, když jedeš do těch Jeseníků, jak jsou ty města úplně nasáklé, vším tím turbulentním, co se tam stalo. Jo? Tady prostě potkáš lidi, jejichž dědeček byl Němec, babička byla Češka, dědeček umřel, odsunuli ho, jo? Takže teď najednou má potom měl dědečka třeba v Berlíně. Jako je to strašně jako propletené. No, tak my jsme tady taky Sudety vlastně, že? No právě, že Valmez nebyl. Příbor, Nový Jičín, Kopřivnice jsou Sudety. Valmez Rybí nebyl, ale Nový Jičín, Příbor, Kopřivnice byla, protože tady byl průmysl. No, Nesselsdorf, a my jsme byli Freiberg, Příbor. Ale co Pražáci? Jako Pražáci, vole, nemají vůbec nic, jo? Ale my tady máme sankce z Číny. My tady v Kopřivnici aktuálně jsme byli přidáni v Číně na sankční seznam jako z vozy Tatra. Kdo to má? No, to mi řekni, jo, jakože všichni říkají, jo, že se jako pragocentrismus, ale ne, tady normálně funguje tatracentrismus. To znamená, že jsi důležitý. Jo. Takže až se bude bombardovat, tak myslím si, že my tady budeme ty rakety mít jako první. No jako když bych to dneska měl jako hodnotit, jo, a když občas jedu do Prahy, něco musím vyřídit, tak se na to dívám a říkám, ježiš,
chudáci lidi, co tam bydlí, je, že já jsem tak rád, že už bydlím jako zpátky, tím, že mám tu možnost, jako, že když tam mám mají být, tak mohl bych se nastěhovat zpátky, ale dneska by, když to takhle vemu, dneska by mi musel třeba někdo platit 100 000, mi řekne, hej, já ti budu platit 100 000, že budeš bydlet v Praze měsíčně. Bych do toho prostě, co? Nešel bych. Já bych byl strašně rád, kdyby tam odešli po studiu moje děti, prostě Olomouc, Brno, Praha. To bych chtěl, to si myslím, že by bylo fajn, ať si to vyzkoušet. Nebo klidně dneska už do zahraničí, nemusí se zdržovat tady. Jo. Ale vůbec bych si jim nedivil, kdyby se potom vrátili sem. A to má jako zajímavý aspekt, jsou třeba nemovitosti tady v tomhletom. Jo. Protože nejvíc lidí v Praze si stěžuje na nedostupnost nemovitostí. Přitom je to trošku paradox, protože málo kde se tak staví, jak v Praze. Jo? Málo kde máš takovou výstavbu, jak je v Praze, ale ta Praha pohlcuje pořád větší a větší množství lidí. Dneska už třeba nájmy se tam v podstatě nevyplatí ty nemovitosti ani pronajímat, protože ta vstupní investice je obrovská, takže teď už opravdu i investorské rozhodnutí je na vážkách, jestli opravdu investovat v Praze nebo investovat někde jinde. Pokud by tě opravdu zajímal příjem z nájmů, tak pak Praha nedává smysl. To je jako nejhorší místo v České republice. Co dává smysl, tak ta Praha je takové pořád tam ti lidi budou v těch centrech chtít žít. To znamená, když máš v dobré lokalitě v Praze, třeba v centru nějakou nemovitost, tak tam i pokud přijde nějaká jako fakt hodně velká krize, tak ten propad bude nejpomalejší. Bude ti to držet tu hodnotu. Ale z hlediska nějakého výnosu pronájmu v Praze to nedává smysl. A ve finále, když to vezmeš, tak ti lidi v Praze mají o co víc vydělají, tak o to mají vyšší nájmy. Jo? To tak nějak jako dost podobně to vychází. Takže pak se vlastně nabízí ekonomicky, jestli opravdu ten život v Praze je třeba ekonomicky výhodnější. Kde je ten rozdíl brutální, tak jsou ceny. Dneska za metr čtvereční v Praze se ty ceny blíží 200 000 za metr čtvereční a to je úplně jako nepředstavitelné. To jako nedává ani v rámci Evropy, už to přestává dávat smysl, když to v těch krajských městech ostatních, neberu Brno, jo, tam je to dost podobné, to se jako dost začíná jako limitně blížit Praze, ale v těch ostatních krajských městech nebo velkých městech ty ceny jsou třeba poloviční. Takže tam jako v podstatě opravdu člověk, který běžně vydělává v Praze, je to pro něho ekonomicky nemyslitelné si tam pořídit nějakou kvalitní nemovitost. Tak jsem vlastně přemýšlel já, když jsem tam kupoval ten byt, tak jsem si říkal, dobře, ale tady ten byt, i když bude ta Praha se roztrůstat jako do velikosti, jako okolo budou se zastavovat pole, tak ten můj byt vždycky bude 10 minut pěšky od hradu. A ono se to bude nafukovat, takže jak kdyby ta hodnota, aspoň pokud vidím, co se děje v Londýně, jak to tam vzrostlo, nemyslím si, že Praha jako třeba to bude nasledovat tady tyhle jako, ale když to vezmu ještě ve srovnání tady s tím, jo, já myslím, že největší jako důvod, proč třeba se vyplatí investovat jako v Praze, si myslím, no proč ti lidi můžou zbohatnout více v Praze, je tím, že mají větší páku, protože tady, když si na Moravě koupí byt za 4 miliony, tak tu páku mají relativně malou, jakože platí, rozumíš tomu, tu hypotéku, ale když si koupí v Praze byt za 15 milionů nebo za 13, tak oni to samozřejmě splácí, spoří si do toho a potom ve finále za těch 20-30 let, jak kdyby mají ten majetek větší. Zatímco tady spořili, jak kdyby do toho bytu, což se děje třeba, já nevím, ve Švédsku jsem četl, že ti lidi jak kdyby to berou jako spoření opravdu a místo, aby si spořili bokem peníze, které jim ztrácí hodnotu mezi tím a už nikdy nenaspoří, jak jim vyrostá ta nemovitost, tak to rubnou do toho. Tak pozor, to se dělá všude asi. Ve světě už je běžné, že splácíš jenom úroky, jo? Že splácíš, že to vlastně už ty hypotéky jsou několika generační a ty vlastně za svůj život splácíš jenom jako úroky a pak to necháváš dál a předáváš to dál, ale jako pořád spolíháš na to, že ta nemovitost jako bude růst na té hodnotě. To znamená, už se to nebere z pohledu jedné generace. Ostatně, kdo dneska dosáhne na hypotéku, aby si koupil byt za 13 nebo za 15 milionů, jaký bys musel mít plat? Já už vím, že v Praze jsou právníci, kteří vydělávají přes 100 a jako nedošáhnou na hypotéky. No a potom skončí někde na sídlišti, někde na nějaké části jako Prahy, je to sídliště asi jako 30-40 minut od centra a stejně prostě vyděláváš obrovské peníze relativně vůči jako zbytku republiky, ale potom ten životní standard tam podle mě není až tak velký. Já jsem včera na mě vyskočilo na Instagramu, Mareš tam, myslím, dával něco, že byli na terase. On někde jsem četl, má jako drahý byt, třeba za 30, 40, 50 milionů. A měl tam takovou terasu. Já nevím, on na mě teďka vyskakuje už 14 dní s nějakýma medvědama pořád. Jo, já tam nechodím na Instagram, jsem byl po letech, vyskočilo to tam na mě, podívám se a on tam dával nějaké video, asi ze svojí terasy předpokládám, s dcerou, takhle to. A měl tam terasu, výhled nějaký, jako
podle mě ten byt stál třeba 40-50 milionů. A teďka to srovnám se svojí terasou. Já jsem byt koupil za 1,5 milionu, dneska má třeba hodnotu 4-5, nevím. No ale mám prostě terasu 5krát větší než on. Mám tam trávník, každý den tam můžu hrát fotbal s mladým. Výhled mám jako hezčí než on, jakože to je fakt strašně zajímavé, jako v tomhle ohledu, když to akorát vemeš, pro jako... balóny musíš potom běhat z 5. patra, no. No, to nevadí, zbytek nemáme, no. no, ale no, to je jedno, stává se to samozřejmě, ale to je fakt skvělé, hrajeme každý den teďka ten výhled na ty Beskydy, hráváme fotbal jako ale tak tohle to třeba... No, ale to prostě tam podle mě není započítané v tom, jakože ty musíš v té Praze musíš jako obrovsky vydělávat, aby si to mohl dovolit a stejně jak to nemáš ani na takové úrovni, jak kdyby tady za pár korun. A víš co, může na to být, může se v tom promítnout i to, co vlastně uvažujeme, jestli se stane nebo nestane. Jak teďka AI nahrazuje tady tyhle pozice, té, dejme tomu, příjmově střední nebo vyšší střední třídy, tak budou ti lidi ještě mít na to, aby žili v Praze, když vlastně přijdou o ty práce nebo těch prací už tam nebude tolik. Nedojde k tomu, že ti lidi se začnou i díky tady tomuto trendu stěhovat třeba zpátky do těch měst, odkud pochází, že se zpátky třeba začnou stahovat na vesnici a... Nevím, jestli na vesnici. Já myslím, že tam je, jako myslím si, že se to začne dít, ale mám třeba kamarády, kteří jsou někde z Vysočiny, z menších vesnic a oni tak jako, jak jsem to říkal, jak byli, tak jak to, že to je jako dobré, že by se třeba taky vrátili někde, že by mohli třeba dělat i jako remote, ale oni by se vraceli někde do vesnice, kde nic není. Jo? Jenže my máme třeba štěstí, strašně podle mě člověk štěstí, když pochází od někud, kde to je třeba to hezké nějaké malé městečko, než někde na vesnici, aby asi taky nešel. Tak zůstávají v Praze. Dobře, ale já nemůžu souhlasit, protože tady je třeba Závišice, Rybí. Jo? To jsou vesnice, kde se stěhovali mladí lidi, protože v Kopřivnici nebylo kde bydlet, tak oni neměli, teď si na to město Kopřivnice si na to udělalo nějakou studii. Jo? A z té studii vyšlo, že opravdu Kopřivnice se vylidňuje, protože tady se nic nestavilo, nic nového tady nebylo a vylidňuje se naopak ty vesničky kolem, jako narůstají ti... Chtějí bydlet v domech, to je takový sen, že většině lidí, ale nejenom, že by v domech, ale oni by bydleli klidně jako v nějakých novostavbách s terasama nebo ze zahradou, ale to tady prostě není takové bydlení. Až teď tady takové bydlení chystám, jo. Ale to není podstatné, ale podstatné je to, že ty vesnice začaly ožily. Jsou tam mladí starosti, jsou tam mladí starostové jsou tam, kteří mají starosti, nejčastěji se sousedama, ale začaly tam fungovat zpátky fotbaly, hasiči, začaly tam borci mít jako skupiny, které jezdí na kole, turistika, jo, fakt jako to... Ale já myslím, že já to všecko chápu, ale to je tím, že tady v okolí je to skvělá infrastruktura. Tady máš fakt jako kousíček, máš tady 25 minut, máš Ostravu, Frýdek 10 minut, máš to tady všecko dojezdové. Zatímco když si někde na Vysočině, je tam někde jedna Jihlava, kde nic není, tak je rozdíl prostě se vracet někde do... Jo, ale já si myslím, je to tak, jo, tady je to samozřejmě, ale ono totiž u těch nemovitostí jsou za mě, bez ohledu na to, jestli to je prostě důležitá je lokalita, jo, a důležitá je, aby tam byla práce. Protože mít nemovitost někde, kde není práce, tak to je tak možná dobré pro důchodce, ale pokud by tady nebyla práce, tak tady tyhle ty věci nebudou fungovat. A tady se vracíme k minulému dílu z AI, kdy jsme vlastně říkali, že my jsme první na ráně, jako automatizovaná Česká republika, kdy se budou nahrazovat za 10 let ty robotizace, ty linky, kdy třeba tolik nebude tady v okolí jako potřeba tolik jako dělníků, takže tam se to taky může změnit. A myslím, že ty trendy jsou různé, jak si říkali si, jestli se nevyplatí zpětně potom vracet těm lidem někde na ty malé města, ale ještě jedna zajímavá věc, já nevím, byl jsi někdy v Šumperku v poslední době? Nový hotel spravený, krásný. Nevím, my jsme tam jezdili jako děcka, já si pamatuju hrát hokej, jsem tam nebyl a teď jsme tam byli loni, jsme jeli do Krkonoš, jsme se tam zastavili jenom tak a byl jsem strašně překvapený, jak je to historicky, to je taky asi jako Sudety německé, ale jak je to hezké spravení a jak je tam rozvinutá jako gastronomie, že tam bylo strašně moc jako dobrých restaurací, kaváren, úplně nádherných, také bys našel jako v Praze. Takže my jsme byli tam mladý má rád ty turistické samolepky, tak jsme šli do informačního centra a říkáme, kde tady jako lidi berou peníze, tady ty obědy stojí tolik a furt všude jsme šli plno a říká, no, jako během toho covidu, oni strašně moc lidí jako se tady jako vrátilo, tak oni jako dělají ty home office a mají pražské platy,
vrátili se tady, a tady mají Jeseníky, podhůří krásné, chodí tam lyžovat a teďka se jim narodili ty děcka a to město jako zvelebují a ten Šumperk je úplně odstřížený, jako je to úplně v prdeli. Vidíš někde. to? No dobře, ale takže do Šumperku se vrací a Bruntál prdel republiky, tam se to vylidňuje a jsou tam prostě jako mladí odchází, tam jsem nikdy nebyl, a to ještě ale někde úplně moc. Je to jako moc, ne, je to moc. No. Ale ten Šumperk má aspoň ty hory, ty Jeseníky, myslím, že fakt jako, a že já tam teda začínají. Bruntál miluju, tam je dokonce u Bruntálu je sopka normálně, jo. To je jako neskutečné místo. Tam to moc neznám, ten Bruntál. Tam je to výborné. Osoblažsko. Super lidi. Jo. Lidi, co už neměli sílu utéct, tak tam zůstali a to jako fakt vytříbilo charaktery, jo. Takže to je jako neskutečné místo. Jako. No, ale to máme, dobře, vesnice, ale ještě jsem si všiml jednoho zvláštního fenoménu, kromě toho, jakože že lidi se stahují tam, kde je práce, tak já jsem jel na kole, jsme udělali takovou túru z Prahy na Horní Bečvu. A přespávali jsme a jeli jsme schválně tak jako trošku mimo ty velké Tepny. A jako třeba já jsem se dostal do místa, které se jmenuje Kouřim, což bývalo jako v brzkém středověku největší hradiště v Čechách tenkrát. Jo? Ale pak to ještě bývalo i krajské město, krajské město to bývalo, ale tím, jak se tam potom posunul ten vlak jako směrem na Kolín a ty cesty se tam jako různě přeskupily, tak v podstatě najednou se to strašně vylidnilo. Jo? Je tam obrovská dlážděná plocha, obrovský klášter, obrovské hradiště, ale jako skoro nikdo. Jo? Máš takové jako zapomenuté místa, nebo potom jsme jeli takovou vesničkou nebo městečkem Luže, kde je sanatorium. Jo? 100 let prostě tradice sanatorium, ale nikdy jsem o tom neslyšel, jako jo, že jedeš tak, jako je spousta jako takových krásných míst a ta česká krajina je tak jako fakt jako pěkně poskládaná, že tady máš i ty místa, které jsou jako úplně superové, jako to je fakt, miluju to. Jo, jak chceš žít tady? Tady? No. Jo. Tady ve studiu se mi líbí. Tady, tak si postel tady a můžeš tady spát a můžeš editovat po večerech. Dobrý, já myslím, že jenom jako to sfrknu, Facebook, Instagram, Spotify a samozřejmě na YouTube a budeme rádi za komentáře. My budeme rádi za pozitivní komentáře a nevadí nám ani ty negativní, tak jako díky moc. Za mě je to tak zajímavé téma, že budeme moc rádi, když nám do komentářů napíšete názory, protože je možné, že se tady tohleto video dostane jako do různých míst České republiky a mě by fakt zajímalo, jak se vám žije, jestli radši byste žili ve městech, nebo ve velkých městech, anebo jestli na vesnici, anebo jestli byste preferovali život v Praze. Já jsem hrozný patriot normálně. Do 20 bych tady nechtěl žít, 20 let jsem byl pryč, a teďka je to tady nejlepší, jako, já bych řekl nejen jako v Česku, ale myslím, že na světě. Jako. Až tak. Já bych se nebál jako i trošku mezigalakticky. Já si myslím, že těžko byste hledali lepší místo ve vesmíru. No, ale zase asi to vystřihnem, protože ať se to nedozví, jo? Protože to jsem asi blbě. Ti mimozemšťani, tak už jako radši palíme to.